krásný den přeju. Dnešním hostem je astrolog Robert Policar a má pro nás přichystanou předpověď z hlediska astrologie a majského kalendáře na měsíc srpen. Ahoj. Tak Ahoj. srpen. Srpen, čau, čau. Srpen je měsíc, který bych určitě naplno využil. Jo, měli jsme červenec, červen poměrně podle majského kalendáře velmi, velmi jako příznivý období byly a jsou a v srpnu můžeme očekávat v první třetině srpna období jelena, pak vstupujeme do období slunce a ke konci vstoupíme do vlny kukuřice, což jsou znamení, které jsou hodně přejícné, jo? Hodně, hodně podporují naši osobní sílu, můžeme prohloubit moudrost, oslavit předky, uvědomit si, v čem spočívá naše síla. Takže pokud jsme v červenci měli odvahu jít do neznáma a udělali změny, které jsme udělat měli, tak by srpen měl být právě měsícem oslav, pohody, klidu. Na druhou stranu jsou tady určitě už mírné tlaky přibližující se kvadratury mezi Saturnem a Uranem, která byla po delší dobu rozvolněná a ta se může projevit mírným strašením z toho, že zase něco jako přijde, nějaké omezení a myslím si, že to něco pak přijde. Takže určitě bych naplno si užil srpen, abych se pak, kdyby náhodou, nebo pravděpodobně v září, bude nějaký omezující vliv ze strany společnosti, tak abych už měl klid. Takže srpnu bych využil příjemné energie ohnivého znamení lva, které v prvních dvou třetinách srpna vládne a hodně bych slavil, chodil bych na různé oslavy do dobré společnosti, tvořil bych, věnoval bych se hlavně sobě a přemýšlel nad hlubším smyslem svého života. Tomu přeje právě ta první třetina srpna, protože od 29. července do 10. srpna je činné období jelena podle majského kalendáře. A to je čas, kdy se mnohem silněji probouzí příroda. Jo, nejen kvůli tomu, že jsme v čase léta, které tomu přeje, ale i z duchovního hlediska ten jelen patří k jedním jako nejduchovnějším znamením vůbec v tom systému a můžeme mít velké štěstí na dobré učitele, na dobré průvodce i na probuzení svého vnitřního průvodce nebo učitele. Takže doporučuji v té první třetině srpna hodně chodit k vodě, do přírody, do lesů, hlavně do lesů. A tam bych rozjímal nad těma nejdůležitějšími otázkama, které momentálně vás budou napadat. Jo, co je momentálně pro vás opravdu to nejdůležitější, protože člověk v rámci uspokojování potřeb jiných lidí, rodiny, společnosti, může zapomenout na to, co je klíčové, a to je právě ta osobní cesta životem, protože jednou stejně budeme přicházet na tu druhou stranu úplně sami a je dobré na sebe nezapomínat. Takže období jelena bych využil k tomu, abychom aktualizovali svoji osobní vizi. Je to vhodný čas pro různé vision questy nebo tvorbu vision boardů,
uvědomění si, co opravdu teď chci, protože svět se mění každým měsícem, každým dnem. Poslední 3 roky jsou opravdu velmi transformativní, takže je to hodně zrychlené a ta vize se může pořád upravovat. Jo, každý člověk řeší něco jiného. Někdo třeba peníze má, takže může řešit nějakou duchovní krizi, někdo zase může řešit finanční krize a přitom zase jakoby v té duchovní je spokojený. Někdo může řešit krize ve vztahu a může mít zase třeba hodně dobrý osobní život a každý to má jinak, takže je dobré se zaměřit na všechny ty 4 oblasti, jak teda na tělo, tak na mysl, práci, vztahy a ducha. Ve všem doporučuji navštěvovat odborníky, nejlépe lidi, kteří třeba už nějaké desetiletí něčemu věnovali a mají za sebou už něco prožito a zažito, protože i ta moudrost věková má své, člověk zkušenosti nepřeskočí, takže doporučuji navštěvovat různé mudrce, šamany, učitele, psychology, terapeuty, jo, ty, kteří rezonují s vaším srdcem a opravdu se s nimi bavit o svém životě. Někteří z vás můžou pocítit velkou touhu nastoupit cestu rádce nebo terapeuta, průvodce, protože již třeba máte také něco zažito, to má vlastně každý člověk, ale nikdo se může cítit povolán k této profesi a v tenhle ten čas je to vhodné. Je vhodné nejen chodit za lidmi, kteří něco vědí, ale i tu moudrost svou předávat. Protože i jednou mnohem lidí bývají rodiči a mají své děti a je dobré se učit to, co člověk zažil, předat zábavnou a hlubokou formou. A co se týká té tělesné úrovně, tak člověk může mít štěstí na různé učitele jógy, čikungu nebo jakýkoliv jiných způsobů práce s tělem. V dnešní době těch možností je opravdu mnoho, takže opravdu se vybírat, testovat, vlastně kdo s váma ladí, kdo má podobnou vibraci, protože tam pak to funguje vlastně nejlépe. Takže si můžete objednout pár lidí na doporučení nejlépe. Doporučení má tu dobrou vlastnost, že většinou tam je už skrytá ta příznivá vibrace, když vám někdo, kdo vás zná, doporučí někoho, protože vás dobře zná, tak většinou to dopadá dobře. Takže zkuste navštívit někoho, o kom jste slyšeli, že by mohl být zajímavý. Mějte odvahu se svěřit se svým životem a nejlépe, když bude daleko, protože s Jelenem je spojená i ta cesta, jo, za tou moudrostí. Takže je určité kouzlo. Když je třeba člověk z Brna, tak je do Prahy, nebo když je někdo z Prahy, tak je do Brna za nějakým člověkem, který vám může poradit s životem. Jo, už ta cesta autem nebo vlakem nebo pěšky může být velmi zásadním momentem v tom hledání té pravé moudrosti. A pokud člověk nedůvěřuje lidem, tak doporučuji přírodu. To znamená často být v lesích a naslouchat živlům, přítomnosti stromů a větru, tak naslouchat svým myšlenkám, protože oni pak nabývají jiné kvality. A přestože si člověk třeba myslí, že to vymyslel on, tak často je to právě pomoc té přírody. Něco jiného vás napadne třeba u vody, něco jiného vás napadne u ohně, něco jiného při chůzi, kdy nasloucháte větru, anebo když se necháte nabít sluncem. Jo? Takže více propojovat živly. Příroda je silná. Celý srpen by mělo být, doufám, i hezky. Ale ať bude jakoliv, tak hezky bude.
Takže když bude pršet, tak se můžete spojovat s vodou, když bude slunečno, tak se sluncem. A se sluncem se pak člověk může propojit velmi dobře v čase od 11. srpna do 23. srpna, protože začíná období slunce. Je hezké, že v podstatě to období začíná vlastně v čas lva, kdy ještě lev je činný. Takže energie slunce bude dvojnásobná a tento čas je vhodný věnovat oslavám. Oslavám všeho druhu, uvědomění si síly předků a zvláště jako dobré karmy. Jo? Je to o tom uvědomit si, kdo z našich předků byl něčím obdarován, jestli tam třeba v minulosti byli umělci v naší rodině, nebo byli dobrý podnikatelé, nebo lidé, kteří měli hezký vztah k dětem, nebo dobře malovali, měli nějaký talent. A pokud byli v naší rodině, tak je velmi pravděpodobné, že tyto dary se mohou rychle probudit i v nás, ale těžko je objevíme, pokud o nich nebudeme vědět, a proto je vhodný čas i pro zkoumání rodokmenů, toho, kdo byl v té naší minulosti opravdu třeba silnou, významnou, láskyplnou osobností, a s tou se můžeme propojit, protože s předky jsme propojeni, přestože tu nejsou, a můžeme se s nimi spojovat třeba i přes sny, anebo jenom myšlenkou. Takže když získáte příběh třeba o své babičce, dědečkovi nebo prababičce od svých rodičů a najednou pocítíte, že je tam nějaká příjemná vazba, která proudí k srdci, tak to může být znamení toho, že sobě nosíte přesně ty talenty, který daný člověk rozvinul a třeba nestačil i do celé krásy dokončit. A to období slunce se někdy nazývá obdobím květiny nebo předkové světlo, to všechno jsou názvy pro to období. A je to čas oslav, vděčnosti. Takže v tenhle ten čas je dobré se ponořit do energie vděčnosti, která je spíš než postoje mysli, tak je to určitý stav bytí, ve kterém člověk může vědomě pobývat. A když budete vděční za to, co máte, tak dostanete toho ještě mnohem víc. Takže je to i velmi dobrá cesta k té pravé hojnosti. Co se týká těla, tak v ten čas je dobré, tedy od toho 11. srpna do 23. srpna, oslavovat své fyzické tělo, nejlépe dobrým sexuálním zážitkem nebo činností s někým, koho opravdu milujete. Může se z toho stát propojení na všech rovinách, nejen na té fyzické, ale i mentální, emocionální a duchovní. Takže doporučuji se zaměřit na radost z těla, chodit na zábavy, tancovat, protože je to znamení umělců. Květina je znamení lidí, kteří byli Bohem obdarovaní třeba zpěvem, hraním na nějaký hudební nástroj. A přeje právě radosti těla. Takže tanec milují i lvy a ta kombinace je tedy velmi úderná. Takže oslavovat život, děkovat za milost, za zázraky, a co se týká práce, tak třeba zkusit propojovat kolektiv pracovní a snažit se o to, aby jsme si jako pomáhali v té práci, pokud děláme v práci, kde máme nějaký kolektiv, tak se snažit ho zlepšit, nacházet na svých blížních ty dobré vlastnosti a opět zase být za ně vděčný. Protože tou vděčností tam směřujeme energii pozornosti, protože
Člověk musí vymyslet to, za co je vděčný, a tím vlastně posilujeme tuto kvalitu a posilujeme nejen v nás, ale i v lidech kolem nás, a tím pomáháme všem. Jelikož lev vládne jako dětem, tak je jako vhodný čas se jim více věnovat a třeba je naučit nějakému umění, ať je to tanec, kreslení nebo hudba. A opravdu se zaměřit na rozvoj a toho vnitřního dítěte. Takže spíš se zaměřit na ty silné stránky toho, co nám přináší radost, protože slunce je jižní znamení a ocitáme se pořád i jakoby v jižní části toho celého roku, protože léto je spojeno s jihem, takže ta síla, kreativita, plodnost, ta pojede. A co se týká vztahů, tak období květiny je vhodné pro práci s předkama, o tom jsem vlastně trošku mluvil, takže nemusím to zase tolik rozvádět, ale zároveň je to o tom, i v tom partnerství si uvědomit, že tím, že jsme se třeba provdali nebo oženili, tak si bereme vlastně i celou rodinu, i předky toho druhého. A je dobré se nad tím zamyslet, co mi to může přinést. A tentokrát zase bych se zaměřil spíš na to, co by to mohlo znamenat v tom dobrém. Takže nezaměřovat se na stíny tenhle ten měsíc, ale spíš na to světlo. Je to někdy i obtížnější, protože lidi si vytvořili takovou závislost na utrpení a na přijímání negativních zpráv a to málo kdo umí překročit, a v tom srpnu je dobré právě udržovat, snažit se udržovat ten záměr té pozitivní mysli. V tom vztahovém tedy to znamená si uvědomit, jaký předci mi dávají sílu a zda si jejich talenty ve mně neprobouzí a zda mě třeba ve snu nepodporují, když se vám bude zdát o babičce, kterou jste měli rádi, a přestože není na tomto světě, tak to znamená, že se s ní pořád spojení, protože na nějaké úrovni nikdy nic nekončí. A sny jsou toho důkazem, takže ve snech se můžete setkávat i s lidmi, kteří tady už dávno nejsou a mohou vás podporovat, mohou být vašimi takovými anděli strážními. A co se týká té duchovní úrovně, tak je to o tom uvědomovat si neustále vděčnost za to, že tady můžeme žít, s čímž koresponduje vděčnost našim rodičům, předkům za to, že můžeme náš život měnit k lepšímu, že máme tu šanci, že máme tu možnost. A zároveň je tady vděčnost jak k přírodě, tak k velkému duchu a slunci. Jo, takže doporučuji, pokud někdo třeba zná z jógy pozdrav slunci, tak bych ho určitě v tomto čase cvičil každý den. A děkoval bych za život, děkoval bych za všechno dobré a oslovoval bych v dobré společnosti přátel a možná i nových lidí, kteří mohou mít podobné záměry a podobnou vibraci srdce jako my. Takže do 23. je to období slunce, takže jak jelen, tak slunce, velmi krásné časy. Příroda bude sílit, duch může přinést spoustu zázraků a 24.8. začíná období kukuřice, které už nás trošku vyzývá k tomu, abychom překročili naši pohodlnou zónu a už pracovali trošku i s naší osobností a projevili svou sílu, aby jsme aktivně a vášnivě rozvinuli sílu k tomu, abychom dělali to, co nás baví. Takže tam bude čas
kdy je dobré se opřít do všech činností, které nás naplňují, a zvlášť už to bude v čase Panny, což je zemské znamení, takže se to může týkat praktických záležitostí. Já bych doporučoval už spíš jako zase na konci srpna se postupně uvnitřňovat, protože v září bude období zase retrográdního Merkura i vlastně společnost může být už nějakým způsobem připravována na nějaká omezení, která mohou přijít. Nedivil bych se, protože ta kvadratura Saturn-Uran se postupem času vlastně jako přibližuje a ten tlak většinou způsobí to, že se dostávají zprávy o nějakém budoucím omezování, které bude sílit a sílit. A jak to bylo v březnu, doporučuji si nenechat ukrást dobré duchovní podmínky pro osobní rozvoj v tom srpnu, nenechat se zmást nějakými informacemi o tom, že něco zas bude, protože tímhle tím způsobem člověk odezdává zase tu pozornost jinam a nevyužívá to, k čemu by ten čas využívat mohl. Jo. Takže doporučuji ten srpen maximálně využít. Je to krásný měsíc a může se člověk dostat opravdu na lepší místo zase v tom, na té své cestě životem a získat velkou podporu z hůry. A nejen z hůry, ale i od svých předků. Takže ještě bych chtěl zmínit 2 dny, klasicky v tom srpnu, úplněk a novoluní. Úplněk ve Vodnáři nastane 12. srpna, právě krátce po tom, co začne období Slunce. Takže je to, bude to silný úplněk, ve kterém si člověk může uvědomit právě jakoby to své místo v rámci společnosti, protože úplně ve Vodnáři je o polaritě Vodnář Lev a Lev nám připomíná, kdo jsme my, a Vodnář, kde se naše individualita a originální osobnost může nejlépe projevit, v jaké skupině a v jaké společnosti lidí můžeme společně ovlivňovat svět k lepšímu. A proto tenhle úplněk může být velmi jako krásným časem, kdy člověk si jako naplno uvědomí, s jakými lidmi chce být a tvořit třeba v budoucích letech. A může mít štěstí i třeba v nějakých společenských oslavách narazíte na nějaké nové přátelé, na nové lidi, na lidi, kteří mluví podobnou řečí jako vy. A nezůstane třeba jenom u řeči, ale i o nějaké nabídce spolupráce. Samozřejmě je to úplněk, takže bude tam i jako většinou v ty úplněky bývá zkušenost, že člověk narazí na úplně jiného člověka, který má opačný názor jako my a může nás konfrontovat s tou polaritou. Takže doporučuji jenom nepít až příliš moc alkoholu a nestupovat zbytečně do konfliktu, protože vždycky se najde někdo, kdo má naprosto opačný názor, protože má třeba naprosto jiné zkušenosti životní a to je dobré respektovat. Je dobré právě hledat to, co s těmi lidmi máme společného, ne to, co nás odděluje, protože to je přesně to, co možná jako některé síly chtějí vyvolat, to oddělování, aby se to lépe řídilo. A pak je novoluní v Paně 27. srpna, takže na konci měsíce srpna nastane novoluní v Paně. Tam si člověk může uvědomit právě to, co třeba už jako dělat třeba v práci nechce, nebo hodně lidí může dojít k tomu, že jejich práce vlastně jako skončila, že už jako neodpovídá a tomu, co člověk jakoby vnitřně
cítí, že by měl dělat, takže se dá očekávat, že tím novoluním v Paně na konci srpna začne čas, kdy bude velký pohyb, vlastně co se týká jako toku zaměstnanců, protože si myslím, že hodně lidí bude jako se přemysťovat, odcházet, dokončovat. Souvisí to možná i s tím zářím, které zase jako ta křivka půjde trošku dolů, a to si řekneme až na měsíc září. Takže 27. srpna je novoluní v Paně. Tam si člověk tady může uvědomit, co je dobré pro zdraví a jakou práci by člověk opravdu chtěl zase jako opravdu dělat, jaké je jeho poslání a jaká ta pravá, to ideální zaměstnání, protože Pana je spojená hodně s znamení Pany spojený s zdravím a prací. A když člověk má problémy se zdravím, tak často to ukazuje na to, že mu duch skrze tělo říká, že by měl změnit práci. Jo? Děje se to hodně často. Tato souvislost mezi tělem a zaměstnáním. Tohle by bylo asi k tomu měsíci srpna všechno. Přeju vám všem, ať si užijete v období Jelena sílu a moudrosti přírody, ať rozvinete vděčnost, která vám do života přinese velkou hojnost a podporu předků a i probuzení talentů. A na konci si uvědomíte sílu, že máte na všechno a že můžete změnit život k lepšímu. Jo, to je to období kukuřice. Takže přeju všem krásný srpen. Děkujeme. Děkujeme za krásnou předpověď a budeme se na tebe moc těšit zase příště.